A dáme si to ještě jednou, co? Tak nevím, tak si jeli zpátky do Semetína. Ne, fakt? Myslíš, že tam jeli? Jo, no jako pokud chceme jít do Hošťálkové, musíme. No jo, ale oni jestli. No to já nevím. To mě nikdo neuvěří. Já už udělají té fotky, nikdo neuvěří. Navigace jste lhala. No. Tak jsi udělal, nevěří. Je to sice dál, ale za to horší cesta. Já to jenom zkontroluju, až nás nikam nezatáhnete, kde nemáte. Já jsem myslela, že nás počítáš, jako no. Že Aneta tady zná každý kameň, ona nás dovede, že? Kudy tudy do Bavorova, že? Holky, jinak je to super, jo? Pozor, bej. Ne, se říkal bej. Já doufám, že se tady Marko někdy dostaneme. A pamatujte si to, tady budeme jezdit každý týden teď. Viktor, jeď! Co? Je to, že děcka mají už žízeň. Je to fitness? To si, ano, to si v tom plave, ale spolkl jsem to. Uvidíme dole, že? No. Pozor, předjíždím. Pozor, teď bude sjezd, tak pomalu, kdyby tam něco jelo.
Kam jeli, rovně nebo doleva? Asi doleva, doleva. Podél potoka, Sofi. Tam, jo? Jo? A tak já myslím, že někam dojedem. Bacha. Není? To musí. Ne, tam nic není, nahoře. No nevadí. Oni už nemohli. Čekáme na Ivoša všetci, no. Tak už říkali ve tři, ne? Kolik je hodin? Tři čtvrtě na tři. Aha, jdeme. Já pojedu první teda. Jeď první, prosím tě. Ježka, bez nervy, žádné otáčení a ukrájí se. Já bych mě zajímalo, jestli jsou tam všichni zrovny. Moja mě teď volala, že kde jsme mí, no, tak. Já pojedu za Ivošem, budu ho hlídat. Jo, a prej směrem na Troják a tam a pak za... Ano, tam je další no. Bok. Tak. Přes Kněžinou. No, tam běžela nějaká otázka, to bude dělat 3 hodiny, ale to jsou dva stíhly. Kam to dáme, že tady plno? Trošičku cestou necestou. To pojďme tady doprava. Ale já jsem říkal, v tomhle centru, tomhle centru, když si běžel, ta cesta nikam nevede. Zdokumentovat. Musím si vyklepat. Dorišil to děcka, zkontrolujte nohy, jestli nemáte klišťata, jo? Je, jim udělám revoluci. Ne. To poslouchej. No a to jsem se zarazila taky. To jsme jako počkej, to musím, ten potůček ještě zdokumentovat. Divošu. Ježiš, já už nevím. Po prázdnu s tady má. A tady ti to nevím. Potůček. To je pojtovky, to je. Dokážeš ti to? Jo. Je mi to jasné, jak vás vidí. Nevzdychej a jes. Takový model tady. Ty bys mohl měli ušu to Old Spice. Že mu... Já to vyfotím a pošlu Honzovi. To je jiná topka, vidím tady, že to... Musíš poposednout a to půjde.
Jirku, nemáš tam něco víc podzemního? Tyhle, co to... Co? Co to hraješ? Tak pojď do toho. Má začít zpívat? No teď jsem čekal, víš, že na to dojde. Už mám. Pojďme. Někteří už šli. Jdem na to risotto. Hlavy dolů! Ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Zabereme, hej ho. Můžete ještě? Ještě. To je Tour de France. Co? Tu, Tour de Valchard. Tam jsme jeli, děcka. Tam nahoru. Nedáme si to ještě jednou? Tady počkáme, jo, před hlavní cestou. Zprava dobré? Tak u toho odpočívadla počkáme. Jede něco? Prava dobré, tak počkejte, kolo jede, tož děcka, ale jo, zvládnem to, děkujem. No jeď, jeď, jeď. Tak na odpočívadlo jedem, jo, počkáme na mámy. Jedeme, máme zpoždění. Nezastavujeme. Nezastavujeme. Řekla a tam mám. Já? Ne, čekáme na mamky. Ostatní. Jedna mamka. Aha, to není. Jo, vy nepatříte k nám, nevadí. Čekejte. Ale to nevadí, mohli jste je taky. Ne. Víš? Mám ji zabít? To byl Jura, jo. Tož tu. Hned za tím, za tou bílou nízkou budovou, že budeme střelnicu a bude střelet sem. A tam jsou kolíky, nějaká firma už tam vykolíkované. Jedem, nezastavujeme. Nezastavujeme. Máme zpoždění. Mě to dělá zle. Jedem. Chceš něco? Ne, já to zase to je.